Po delší době se vracíme k výrobě uzenin. Toho jsem se nevozoval. Dneska máme 24. dubna. Za týden se budou slavit čarodějnice. Nevím, jak v dnešní době to asi bude ve velkém nebo spíš v rodinném kruhu, ale napadlo mě v té souvislosti pokusit se vám naučit vyrobit špekáčky, protože oheň a špekáček to k tomu samozřejmě patří. Postup míchání bude podobný, vlastně jako byl při výrobě párku, takže to vám tady nebudu ukazovat, jak tady mixuju, to se podíváte, ten, kdo to ještě neviděl, na párky. Začnu teda ingrediencema. Co tomu budeme potřebovat? Budeme tomu potřebovat hovězí maso, toho jsem si připravil 3 kg, vepřový výřez 2 kg, je tady sádlo, které je ručně pokrájené, nám fakt na malinkatý kostičky, jo, takže je fakt jenom malinkatý. Toho mám půl kila. Kdo chce víc, může dát víc, kdo chce míň, dá si míň, to je prostě na každém. Jo. Dál budeme potřebovat samozřejmě klasický sůl, to je jasný. Na 5 kilo masa, co mám 3 kilo hovězího, 2 kilo vepřového, tak to vychází 100 gramů. Mouku nedávat bezlepkovou, mouka jsem dává právě proto, aby to držela pohromadě, aby to lepilo. Takže lepkovou, normálně klasickou hladkou mouku. Tý jsem si tady připravil, musím koukat na papírek, 300 gramů. Jo. Jinak se tam ještě dává samozřejmě pepř, mletá paprika, ta tam půjde od voka, to samý s tím pepřem, nebudeme říkat si nějaký váhy, protože někdo má rád kořeněnější, někdo míň. Já jsem si to všechno musel napsat na papírek, protože mám normy na velké množství, takže tady to už tady malinkatý množství už bych zapomněl, takže to teď vyloženě čtu. Jediné, co tady na tomhle tom pultě nevidíte, je voda. Zase mám ji v lednici podchlazenou, tý tam přijde cirka litr a půl. Takže já teď začnu míchat, říkám, postup je úplně stejný jako u těch párků. Co bude jiný, tak vám ukážu, ale říkám, dneska se nebudeme vracet k tomu, že budeme ukazovat mixérem, jak tady mixuju maso, to už se můžete podívat na ty párky. Takže já se budu namixovat a za chvilinku vám povím víc. Maso mám vymíchaný. Jak už jsem říkal před chvílí, veškerý postup toho míchání, který dělám takhle doma po domácku, najdete ve videu, kde dělám párky. Teď momentálně ten právě vymíchaný a protože děláme špekáčky, tak do toho budeme přimíchávat sádlo. Tohoto krájela manželka, dala se s tím velkou práci, to fakt úplně na miniaturní kostičky. Takže to tam nasypu a ručně to vpravím do díla a potom budeme narážet. Jak jsem říkal, papriku a pepř dávám od voka, nedělám to přesně podle nějakých norem, takže není problém vzít takhle hrábnout, do toho prátu ochutnat. Nemusíte se toho bát. Mně to vůbec nevadí, že to je syrový, někomu by to vadit mohlo. Pokud by to někomu vadí, že to je syrový, může si to hodit na omastek, udělat si z toho malý karbonátek a podle toho to může ještě tak potom připepřit, že jo. Takže asi tak, já tady to zamíchám. Je to velmi jednoduché. Prostě do toho vpravíme, zamícháme. Tak, aby se nám to sádílko dostalo úplně všude. Tady ta chvilička. Tak těma vás nebudu zatěžovat, ono to bude, když říkám chvilička, tak to bude možná 3-4 minutky trvat, aby to bylo pěkně rozdělené všude. Takže, jakmile to dodělám, tak se zase vozmu. Takže špíček jsme vmíchali do díla. Jo, je to na ty malinkatý kostičky, tak jak to nakrájela manželka. Dala se s ním velkou práci, fakt jsou to fakt jako mrňouskové. Budeme narážet, budu používat narážku na jaternice a plnit budu do vepřových střev.
správně se špekáčky plní do tenkých hovězích střev. Je problém fakt je sehnat. I když nějaký známý mám, nepodařilo se mi to, ale podařili se mi sehnat vepřový střeva, které jsou fakt silný, jo, mají velký kalibr. Takže prostě dáme to do vepřových střev a vy, když to budete dělat, vůbec se toho nebojte, vyjde to na stejno. Co je hezčí kosmeticky na hovězích střevách a ne na funkčnosti, je to, že na těch hovězích střevách je takový proužíček, tenký proužíček loje. Jo, je to spíš takový estetický efekt. Myslím si, že v těch vepřových střevech to bude úplně stejný bez toho estetického efektu, který na chuť nebo na samotný výrobek nemá absolutně žádný vliv. Takže já jdu narážet. Už jsem si narážku naplnil. A budeme se snažit, říkám snažit, protože je to prostě na tom, jak kdo na to má cit, budeme se snažit, aby to, co nám bude tím třeba vtékat, aby prostě to nebylo moc utažený, ale volný, protože to budeme ještě dotahovat provázkem, až budeme vázat samotné špekáčky. Takže jdu na to. No, je vidět, že opravdu tlustý to je. Můžeme zkontrolovat, jo, aby to prostě mělo nějakou tu konzistenci, aby to nebylo moc přeplněný. Je zase propíchne malinko, není problém, že tam vzduch. No a tímhle způsobem vlastně naplníme celý střívko a pokud budeme vázat. Tak, střívko máme naražený a začneme vázat špekáčky. Připravil jsem si na to kousek dřívka, na který jsem si namotoval provázek. Jo. Když se to dělá ve velkým, tak se nechá klacík nasadit na vrtačku a normálně to pustit a na to namotat, ale v našem případě to uděláme ručně. Tak nejprve si musíme samozřejmě zakončit to střívko. Takže vezmeme si ústřeva, přiložíme provázek, palcem přimáčknem, a utáhneme. Ještě to uděláme jednou. Můžeme odmotat takhle kolem ruky, natáhnout smyčku a je to ukončený. A teď budeme dělat špekáčky tak velký, jak je chceme. Takže provázek mám na klacíku, aby mi neutíkal. Trošku stáhnu, aby se to lidi viděli. Tak, jsem pravičák, takže v pravé ruce držím provázek. Vezmu levou ruku, udělám takovou smyčku. Jo, jenom takhle otočím, popondám skrz a dotáhnu. Jo, a zatáhnu tu smyčku. A zase jdu dál. Jo, a zase si udělám ten špekáček tak, jak dlouho jeho chci. Jak máte velký strávníky, jak máte velký jedlíky. Jo, tady jsou takový docela, ještě bych řekl, docela menší. Udělám teda teď větší nějaký. No a zase zatáhnu. A jedu dál. Ještě větší udělat, klidně není v tom žádný problém. Jak to prostě kdo chce. No zase stáhnu. Smyčka, provlíknu a jedu.
fakt si dělám ty špekáčky podle sebe, jak velký je chci. Můžu větší, menší, jo. Menší špekáček si vezme děcko, že jo. Dospělý si vezme větší a furt takhle jedu, až budu mít celý zamotaný. Zatáhnu, ještě znova pomalu, jenom prostě tak omotám okolo ruky, provlíknu, vrátím se zpátky do pravé ruky a stáhnu tohle tu smyčku, která se mi tady udělala. Jo? Tak. Už to trošku vypadá jako buštíky. No, takže jestli jeden bude větší, jeden menší, vůbec to nevadí, jak říkám, děcko si vezme menší, dospělý si vezme velký. Tak už se blížíme ke konci střívka. Je dobrý ještě možná ten provázek samotný si namočit do, buď to do díla, anebo prostě do vody. Já jsem to teď neudělal, což je moje chyba. Aby byl takový podajnější, jo. No a konec zase jenom udělám tak stejně jako ten začátek, jo. Zase provlíknu, stáhnu jednou, po druhý, smyčku. Tak. Jo, takže to bude. No a prostě máme krásný věnec špekáčku. Takže tímhle tím způsobem narazit to, co máte uděláno, a potom půjdeme na uzení. Špekáčky jsem dal do udírny. Jsou 2 hodiny. Dneska toho výrobku nedělám tolik. Za syrova, když to spočítáme, máme tam nějakých 5 kilo. Hovězího a vepřovýho, nějaký 1,5 litru vody, k tomu máme 0,5 kila sádla, tak jsem na nějakých 7, já jsem ještě malinko vody přidával, takže 7 až 7,5 kilo za syrova, což na takovou velkou udírnu je úplná maličkost, ale nevadí. Zítra máme oslavu, takže špekáčky se určitě hodí, domácí. A chci je tam mít minimálně 2 až 2,5 hodiny, možná 3, uvidíme. Všechno záleží na situaci, protože dneska docela fouká. Takže uvidíme, jak to prostě bude fungovat. Teplotu se budu snažit držet po poschnutí, potom na nějakých těch 75 nebo 70, maximum je 80, to je jenom opravdu na chviličku, to je, kdyby mi to uteklo. A přestože teda dneska opravdu fouká, tak udírna má skvělý tah, takže veškerý kouř do té udírny jde. To je výhoda těch dřevěných udíren, který prostě mají všude různý škvíry. A to znamená, že kouř prostě uniká po celé udírně, má to prostě táh, no. Jo, je zbytečný dělat nějaký komínek uprostřed. Znači zobák, mluvíme teď. Nemá cenu dělat nějaký komínek uprostřed té udírny a tudy hnát kouř, protože potom ten tah jednak je malej a hlavně ten kouř nám půjde prostě jedním směrem, jo. Takže já jsem mohl zastáncem týhle té udírny, která fakt má svoje, samozřejmě jak ono to dřevo pracuje, vysychá, že jo, jak se sesychá a vznikají tam ty škvíry. Mám si nejlepší zkušenosti a fakt bych jinou udínu nechtěl. Jo. Na každém to je, co si udělá, neudělá, já jsem si na tím maximálně spokojený. No. Takže budeme pomalinku
pomalinku prostě přikládat, uvidíme podle té teploty, jak nám to poleze. Tím, že hodně fouká, tak samozřejmě se tam bude dělat častěji oheň. Takže je to třeba o to víc hlídat, no. Máme za sebou hodinu uzení. Teplotu držíme tak do těch 70. Jak říkám, dneska fakt jako fouká vítr. Není to žádná sranda. Opět vidím břízou, na kterou nenechám dopustit. A koukneme, jak to vypadá. Respektive já jsem se koukal před chvilinkou, nebudu vám tady něco lhát. A špekáčky už se začínají zabarvovat. Ono to možná přes tu kameru ani není vidět. Možná, že ta kamera trošku zkresluje ty barvy. Musíme k tomu dát přidat světlo, jak bude vypadat. No, tak to vypadá úplně stejně. V té kameře mi to připadá trošku dožlutá, což je nesmysl, že jo? Ale už nám to prostě červená, no. Takže první hodina za náma, budeme pokračovat. Zavřeme. Jsme to otevřeli, jak nám to trošku kleslo. Tak, udíme hodinu a tři čtvrtě. Špekáčky jsou krásně červený. Opět vidím na kameře, že to malinko tam zase zkresluje barvu. Ale myslím si, že i tak to bude vidět. Kouř mi jde do očí. Takže teď dojdu říct ženě, ať mi dá vařit vodu na dovaření špekáčků. Mezi tím ještě tak určitě minimálně půl hodiny. A já ty špekáčky nechám. Doteďka jsem to držel maximum, co bylo, 75 stupňů. Samozřejmě teplota teď klesla, když jsem to otevřel, to je jasný. Takže během tak zhruba půl hodiny až tři čtvrtě začneme dovařovat. Pekáčky máme v hodině 2 a 3 čtvrtě hodiny a teď je budu vyndavat a dovařovat. Před chvilkou jsem je kontroloval, jsou fakt nádherně červený. Teď dokonce ani citelné podmínky tomu moc neuškodily, že to je vidět. Takže jdu vyndavat. Teplota je tam kolem 75 stupňů, což bude i ve vodě. Takže rychle vyndat, aby neschladly a přidat je do teplé vody. Takový práce a pár špekáčků. Opatrně, jak ji nepoprskají. Vezmu, poneseme do vody a dovaříme. Tak. Už je tam budeme spát, když máme chladnou.
A my si budeme hlídat, aby se od spoda ne, nepřipálil, aby dole nebyla moc velká teplota, nahoře nižší. Takže občas to takhle malinko promícháme. Samozřejmě nám to teď malinko ta voda schladla. Zjistíme. Jasně, jsme nějaký 60. Pomalinku na to bude stoupat tím, jak se to teď ochladilo těma špekáčkama. Takže držet to na těch 75, max 80, zhruba tak půl hodinky. Jsou přece jenom silnější než ty párky. No. Když se uvídáme a až je budu vyndovat, tak opět do ledové vody rychle schladnout, protože jinak by se špekáčky zcvrkly. Půl hodiny uběhlo, drželi jsme tu teplotu v té vodě na těch 75 stupních. Teď to budu předávat do studené vody, aby jsme to podchladili. Stejně tak jako ty párky, které jsme dělali minule. Takže doufám, že to tady nepopraská. Au, je to teplý. Schladit do studené vody. Nyní tam můžeme nechat, no potom nechám puštěný. My jsme to ochladili hodně. Víme, že se nám to tam vejde. Tak a už na to pouštím studenou vodu, aby jsme to... Jeden kousek. Přepadem nám to stejně bude otejkat. To pěkně ochladí, protože voda už se ohřejvá. Nedalo mi to a jdeme udělat první trubu. Špekáček prostě na ohně. Chtěli jsme původně to dělat až zítra, ale prostě fakt jsem to nevydržel, tak se snažím to udělat už tady, tak uvidíme. No. Jdeme si užít jednoho špekáčka, provázek pryč, nařízneme, tak jak se to dělá. Anička mi podá ten. Zapíchnu. Ještě jsem do ohně přidal trošičku větví zabloně a zkusíme prostě, jak to dopadne, že mě to fakt zajímá. No. Jinak řekl bych, že prostě struktura všechno úplně bombastický. Jo. Ten špiček sem tam je nějaký vidět, uvidíme no. Takže jdeme na opejkání. A uvidíme, co to udělá. Špekáček se nám opejká. A úplně super, jsem z toho fakt jako mi nadšen. Fakt se mi to moc líbí. Doufám, že i vy si pochutnáte, jestli podle mýho receptu budete vytvářet. Krásně se otvírá,
Žádný vomastek z toho nechčí, jako když se to koupí někde v koufu. Nebo v nějakém obchodňáku, nechci jmenovat, že jo, to by se mohl dostat do problémů. Určitě se nedostanu do problémů, když řeknu, že Janíčka, manželka, krásně nakrájela ten špek, tak ať tam je, ať si svoji chvíli slávy užije. Takže super, no. Tak, buršík opečený. Koukejte, jak krásně vypadá. Já to mám na chvilinku, Janí, zvedni mi to, prosím tě, abych nespálil kameru. Jo. To je paráda. Takže doufám, že budete všichni spokojení, až se podle mýho receptu uděláte na červenice takové krásné buštíky, takové krásné špekáčky. Přeji vám hodně zdaru a u dalšího videa se budu těšit. Jo, a ty starší, ať schovejte jim košťata, ať vám neulítnou.